Československo. Svého pobytu v Chicagu jsem použil k tomu, že jsem našim tamním krajanům uspořádal přednášku o politických poměrech v naší vlasti a v Evropě vůbec. Podávám zde krátkou trest svého výkladu. Po zlaté a památné době rozkvětu našeho státu nastala perioda hlubokého úpadku, způsobená jednak vnitřní nesvorností i jednak těžkými neúspěchy na zahraničním poli. Tak v kanadském hokeji jsme se mezi evropskými státy ocitli na sedmém místě. Ztratili jsme světové amaterské mistrovství v tenisu a naša kopaná podlehla Vídni v poměru sedm ku jedné. Tím se zhroutil starý národní idealismus a bylo rozvráceno naše bývalé sebevědomí, se kterým jsme tvrdívali, že to Evropě nandáme. Národní malomyslnost zostřila stranické rozbroje měrou nebývalou. Za těch neutěšených poměrů se vzchopila AC Sparta zásluhou svého kapitána Loizy k výkonům hodných naší husické minulosti. Porazila Vídeň rozdílem dvou branek zdrtila Maďary skorem 4-3 a posléze to natřela Anglii poměrem 6-3 a poločas 2-2. Tehdy jsme cítili, že starý český lev opět procitl. Kapitán Lojza se stal předsedou vlády, či, jak se správně říkalo, kapitánem ministerské jedenáctky. Jeho levé křídlo, nádherně s míčem unikající štrup, se stal ministrem zahraničí. Skvělý zadák Jara Poch, ministrem vojenství, Ač nechybělo radikálních hlasů tvrdících, že ministr vojenství má být brán z útoku a ne z obrany. Zdálo se, že kabinetem Sparty je obnoven režim skutečné a vážné autority. Tu se přihodilo, že v zápase o mistrovství Čech SK Slávě porazila vládní Spartu 1-0. Národ se opět rozdělil. Jedni tvrdili, že vítězní gol byl dán z offsideu a že vůbec soudce byl mlha. Druhá část veřejnosti byla toho názoru, že v politice rozhodují zřetele mezinárodní, jako je vítězství nad Vídní a Peští a že pouhý zápas o mistrovství Čech nemá politického dosahu. Třetí však s velikým povykem hlásali, ať prý se nechá Sparta vycpat se svými zahraničními úspěchy. Vládnout má ten, kdo je nejsilnější doma. Už přijímáme dost toho věčného šilhání, co tomu řekne Evropa. Kolem této otázky se utvořily dva veliké politické bloky. Jeden, celku odpovídající levici, viděl těžiště politiky vůbec v takzvané hře mezinárodních sil. Zvláště my, jako malý národ, se musíme uplatnit na fóru mezinárodním a vysílat na světové trávníky jenom ty nejlepší lidi. Druhý blok, mohli bychom říct konzervativní, naproti tomu stál vášnivě na stanovisku, že si máme hledět jenom svých domácích zápasů. Odtud z domácí půdy tryská prává národní energie. Nemusíme se bát, že bychom to Evropě nenandali. Jen když porosteme na vlastních trávnicích. Následkem této bouřlivé výměny názorů, při které musela vícekrát zakročit policie, nastoupil kabinet Slávie, v jehož čele stál kapitán Láďa Fára, Ministrem vojenství se stal tentokrát muž z útoku. Nový kabinet se záhy upevnil hlavně svým vítězstvím nad Viktorí Žižkov. 4-2. A trvá ve vládě, pokud vím, podnes. Ačkoliv přívrženci Sparty jej viní z nejhrubších faulů. Tento politický vývoj naší milé vlasti ukazuje dvě pozoruhodné věci. Předně, že politika přechází všude víc a víc v ruce profesionálů. Je jen důsledné, že u nás jsme si k tomu vybrali pravé profesionály z fotbalových klubů. Za druhé je zřejmo, že ve většině států vyhovuje povaze národa, aby byl rozdělen ve dva tábory. Při takovém rozdělení má každý občanský držet a koho nenávidět. Jeho politická nenávidce netříští na různé ideové odstíny a zásadní neschody. Je jednolita a tařka instinktivní. Pravému politickému člověku nezáleží tak tuze na tom, co vlastně chce jeho odpůrce. Hlavní je, že je z druhého tábora. Lidé by se nemohli tak snadno navzájem nenávidět, kdyby nebyli označeni různými barvami. Proto hoví politika tak dobře jistým základním pudům lidské natury. Nechybí sice rozšafných hlasů, které žádají, aby se ve jménu celonárodní svornosti Slávie a Sparta spojili v jediný politický tým. Ale ukázalo se v řadě mezistátních utkání, že kombinované mužstvo obou klubů nehraje nikdy tak obětavě a nadšeně pro čest vlasti, jako když oba kluby hrají proti sobě. Okřídlení ideou nařezat těm klukům z druhého klubu. Staří pamětníci říkají, že podobně tomu bývalo i za dřívějších, víceméně ideových politických rozporů. Z toho je vidět, že poměry u nás jsou celkem ustálené. Lidové noviny 29.6., 6., 5. 7., 13. 7., 20. 7., 27. 7. 3. 8., 10. 8. a 17. 8. 1930.